I letos areál Thomayerovy nemocnice zaplnilo téměř 200 běžců, především z řad lékařů, sestřiček a jejich rodinných příslušníků, a běhalo se jak jinak než pro dobrou věc. Tak tento třetí ročník v Thomayerově nemocnici v podstatě pořádá Thomayerova nemocnice za účasti TPA, který to sponzoruje. My jako magistrát to taky podporujeme, a hlavně z toho důvodu, že v podstatě přispívá to zdravotní gramotnosti, prevence proti arterioskleróze a diabetu a tak dále. Vybrané startovné bude věnováno na projekty dobrovolnického centra Lékořice, které působí již 10 let v Thomayerově nemocnici. Je to dobrovolnická organizace, která se stará vlastně o duševní péči našich pacientů. My se snažíme vedle odborné péče se stát ještě o duchovno našich pacientů, a do toho Lékořice právě velice dobře dělá. Pacienti se tak v brzké době mohou těšit na výtvarné dílny, které jim mají zpříjemnit čas a zlepšit náladu. Celá akce byla podporována v rámci magistrátního programu MA21. Mnoho akcí vlastně finančně podporujeme právě z tohoto ranku, to znamená různé běhy, preventivní programy, různé prostě měření tlaku, hladiny krevního cukru a tak dále. A těch akcí v rámci Prahy probíhá opravdu velké množství a přispívají právě té zdravotní gramotnosti, že lidé se spoustu věcí o svém zdraví dozvědí a můžou se aktivně účastnit. A jak se říká, nebylo důležité vyhrát, ale zúčastnit se a pomoct dobré věci. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.